Pokud tvoříte, a je to jedno, jestli je to zakázka pro toho člověka, pro ten model, anebo jestli ten model pouze pro vás, pokud to teda není profík, tady jsou takové jako dvě poměrně odlišné roviny, ale zmiňuju tu rovinu těch zakázek a toho, že fotíte pro ty lidičky. Je dobrý se s těma lidma sejít ještě před tím focením, pokud tam prostě ta možnost je časově, technicky. A vřele doporučuju zase, pokud to jenom trochu jde, nescházet se v příjemné kavárně u kafíčka, ale sejít se v tom ateliéru nebo v tom prostředí, kde se bude fotit. Ten člověk už potom ví, do čeho jde, kde se to celý bude odehrávat, dostal jakousi informaci navrch vlastně a zažil si to. Takže pokud to jenom trochu jde, zkuste to, nějak to časově samozřejmě omezte, nemůže vám sedět 2 hodiny v ateliéru a klábusit s váma, když tam máte jinou práci. Pokuste se, ať se ten model připraví na to focení jakoby fyzicky, to znamená, pokud děláte, já nevím, je to jedna z poměrně častých zakázek, modelingovou fotku, fotíte ty slečny, který se pak chtějí někde prezentovat v modelingových agenturách a schánět si práci, tak je dobrý trošičku vysvětlit, co to obnáší a mít to taky nastudovaný a vysvětlit jim, že prodávají sebe, oni jsou to zboží, s kterým jdou na trh, a ne ty trička, náušnice a účesy a barevní laky a já nevím co všechno. To neprodávají, oni prodávají sebe. Takže by to mělo být o nich ty fotky a ne o těch doplňcích.